Vítejte u Freeboxu, kde si ukazujeme zajímavé hry zdarma. Dnes to bude basket, dubstep, příšery a kostka. Taky už mám pokrk těch Pokémonů, ale drobné rýpnutí si ještě neodpustím. Takovou základní motivací je jejich chytání, což se provádí házením Pokébalu. A víte, kde házet Pokébaly nemůžete? Na Windows Phone. Můžete si tam však zahrát basketbal, kde házení vypadá velmi podobně. A klidně se můžete jít postavit mezi ostatní trenéry a tvářit se nenápadně. Schválně, jak budou reagovat. Dubstep se v tomto případě dostal nejen do názvu hry, ale čistě teoreticky díky němu můžete hrát i po slepu, neboť hudba reflektuje podobu úrovně. Autoři se hlásí k odkazu Geometry Dash a já jim musím dát za pravdu. Minimálně je to podobně těžké. Vyhýbáte se překážkám ze všech stran a snažíte se projít úroveň, která není náhodně generovaná a můžete se ji tak dokonale naučit. Bojoví tvorové jsou ústředním tématem této hry, která lehce připomíná Pokémony ještě z dob dávno minulých. Navštěvujete planety, které jsou obydleny zvláštně vypadajícími zvířaty, která jsou na první pohled kombinací skutečných tvorů. Jakmile tvora porazíte v celkem jednoduchém, ale zábavném bojovém systému, tak se ho můžete pokusit získat. Jako už tradičně dnešní Freebox uzavřeme jednoduchou hříčkou, kterou během několika sekund pochopíte, ale její kompletní zvládnutí vám dá pořádně zabrat. V tomto případě se opět ujmete role Kostky, což je oblíbená hlavní postava ve hrách od Ketchup, a projdete cestou smrti. Překážkami budou vysouvající se bodliny, jezdící plošinky nebo zdi, které vás rozmáčknou, když si nedáte pozor. Nebojte, kvůli těmto hrám nemusíte vystrčit paty z baráku.